Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady mám banána. Ano. Banána, krásně. A já bych dal banána Manor. Zkoušeli nahrát jakoby jednu hru. Bohužel byla jsem tam banán, jo, což bylo jako skvělý. Ale nenahrával se mi zvuk, takže úplně jupí. Jo. To chcete prostě, jo, jinak. Škoda, minule byl zrovna, když tam byly dva banáni, což škoda, že jsme nebyli my s Vendou, ale nevadí. Uvidíme, jak budu, jak nám to půjde teď. Teda jsem survival. Dobrý. Já jsem se lekl toho, že najednou zjistím, že budu banány já. Jo, a jinak sbíráme tady takovýhle fialový nějaký banány. Jo, většinou, co jsem se zakoukal, tak tyhle ty banány jsou, jak to říct, nějaký jako ten event, jaký ten metaverse, nebo co to je? V Robloxu celkově, nevíš. Já vůbec nevím, já to moc nesleduju. Já myslím, že sami tady s klukama to jak to hrotěj. Ok, já to vůbec nesleduju, to možná už jste si všimli, takže mě to je úplně šumák, já si tady hezky budu sbírat kojeníčky a budu si dělat tady naše jako questíky, máme zrovna pozor, banána. Pozor, banán, no banán, jde sem Maki, jde sem. To je v pohodě, já to udělala. Super, ale mě to kouslo. A to už mi je jedno. Jak jako jedno? Byl jsi, jak to říct, obětní beránek. Byl jsem pokousán banánem. Jinak kód je 752. Jinak, co jsem si všimla, u minulýho banánu, tak my jsme tam řešili tohohle toho krásného, jak to říct? Zajdu na zádech a lidi, styďte se, vy to vůbec nedokoukáte až do konce, tím pádem jste absolutně vlastně nezjistili to, že já jsem toho zajíčka získala s Vendou. Jo, to je pravda, no. Takže, styďte se, že jste to nedokoukali až do konce. Prostě dokoukávajte lidi až do konce, prostě reálně, jo? Sorry. Když takhle nedokoukáte video, tak vůbec ani vlastně nevíte, jestli jsme to dostali nebo ne. Přesně. Prostě pak tam spamujete úplně zbytečně. Jo. Jo, takže vždycky dokoukejte video a pak teprve něco pište, protože to je pak úplně jako vůbec zbytečně se na to koukáte, upřímně. Jo, přesně tak. Takže tak, to byla taková menší připomínka, co jsem si vzpomněla. Jinak... Banán! Jaj. Dobře, už jenom potřebujeme jeden banán. Jeden dort? Ano. Ten mám já. Tak ho tam dej. No já už tam běžím. Sakra, on mě maky nenechá. No tak super, já jsem mrtvej. On furt leze jenom za mnou. Dobrý, už to tam je. To je skvělý, no. A nechybí, ne, nevím, nějak jsem se nevšimla, že by jako se zkrátil nějak čas. Já pomalu teda běžím, jak to říct, k exitu. K exitu, krásná jedna sekunda a utíkáme. Jo. Přežila jsem vedené, očividně to byl nějaký fanoušek, který za toho prostě běhal. No, furt jenom za mnou, já to vypadá viděla, jsem se nemohl vůbec někam jako dostat, no. No, nevadí, nevadí. 250 Kč, to je hustý, to je celkem dost. Jinak, získala jsem tady bedínku. Bedínku? No jasný, když získáš těch 7 barevných těch, tak tady získáš bednu, tady nahoře. Jo? No. Ale já ji nedostal. A ukázala se ti tam? Mám tady bedínku vedle toho, no. No a získal jsi jich 7? No už na začátku, poprvé. Divný, já jsem ji získala. Divný. Počkáme se těch 10 sekund. Začíná nám další hra. Sakra, zase nejsem. Banánejsem, což je jako škoda. Co se dá dělat? Stále máme jednu odosou mapu. Jo, pravda. Asi očividně prostě bude asi jakoby nejoblíbenější, bych řekla. Protože myslím, že i minule jsme ji hodně často měli. Co se dá dělat? Bohužel už tyhle ty krásný oranžový. Fialový banány nemůžu sbírat, což je škoda, takže bych radši třeba chtěla získat to vajíčko, nebo takhle, abych mohla dostat coin. Takže asi tak, do prčic. Banán, dobře, na druhou stranu, ne. On tam totiž najednou vylez, do prčic, ono to je, jaha, on to je vyklent. Ajajajajaj. Nevadí, přišla jsem teda o jedno srdíčko, tady udělám tenhle ten puzzle. Hezlíkerem. Hele, přemýšlím o tím, nebyl v banánovi náhodou, jako když dáš shift, takže rychleji zběžíš? Ne. Ne, jo? Ne. A já myslel, že jo, se protože... Se shiftem jdeš jenom dolů. Já furt klikám shift a furt, proč to nejde? Furt jdeš dolů? Jo. Sakra, on jde za mnou! Ne, tak opravdu, nějak si ani nikon... Ne, myslím, že to tady fakt běž pryč, běž pryč!
Dobrý, ne, no kousnul mě zmetek jaký. Tak asi jenom jedno srdíčko ti chtěl prostě ubrat, no, že jo? No, za mnou. Jde za mnou, Maki! Nezmetek, dobrý, utek se mu. Ne, to proč teďka jde po mně. Ná, to je dobře. Tak já už mám jenom jedno srdíčko, takže teďka už budu hrát na sraba. Ne, úplně ne, já jsem tam chtěla udělat puzzle, ale nevěděla jsem kód. A teď, kdy Maki nehraje na sraba? Hej! To není pravda. Jo, většinou hraju já. Možná občas. Jo. Takový to, ještě máme 2 minuty, nebo ještě 1:30, řekněme, než se nám otevřou ty dveře a mám jedno srdce. Já mám 2. Já jedno. A toho moc není dobrý, tady někdo dělá puzzle, což je skvělý, joha, on je někde tady. Jo. Já furt hledám, nevíš kód? Nevím kód, právě tam jsem chtěla být, ale nevím kód právě. Já furt hledám takový ten, jo, on už to udělal, jak nic, no. 36 sekund. To vydržíš, Maki. To vydržím, ano, tady se takhle schovávám za krásné banány. Vlastně, když to tak vezmem, jo, no. On mě vidí. Když to tak vezmem, tak vlastně celá tahle minihra je o tom, že vlastně nás pronásledují oživlé banány ze supermarketu. V této mapě jo. No, právě. V této mapě jo. Pak máme tu odpadkovou nějakou tu mapu, tak tam vlastně nějaký odpadky, prostě jakože banán, který se zlobí, že byl vyhozen a nesněden. Mám kód a rychle uteč. Utíkám. Takže to a pak ostatní, tam je pak nějaký barák, tak tam třeba, že jsme naštvaný banán z mísy. Možná. Ne! Ne! On mě si musel sežrat prostě! Ah. Ano, snědl tě. Zmetek jeden. Nevadí teda. Nám to taky nevadí, že ho vlastně sněd, protože já jsem přežila. Ale počkáme si těch 30 sekund, protože to je takový nudný tady čekat, takže čekáme hezky na další hru. Jinak mám tady teda jinou mapu a všimla jsem si, co jsem získala z té bedny a získala jsem malou bedničku na záda, takže mám jakoby novou věc, minule, jestli jsem to už měla minule, asi očividně jo, tak toho jsem si nevšimla, za to se omlouvám dokonce jo, za to se omlouvám ohledně toho, že jsem prostě byla slepá. Proč jsem ti rozuměl, že se omlouváš? Jo, takže jsem to řekla. Jinak teda koukám, že tady nikde ty krystaly nejsou. Jaký krystaly? No ty co, jak máš sbírat těch 7, ty že banány? Jo? No ty fialový banány, no. Tak asi to je jenom na tamtý mapě. Tak to je otrava. Jak já jako mám vědět, že proč tady nejsou? Já je chci taky. Kód 546. Dobře. Kde by náhodou? Kde by náhodou? To bychom to museli nejdřív najít. Jo no. Tuhle tu mapu fakt doteď pořádně nevím, kde co je. Nevím, někdy jsem jako asi ji jako neprozkoumávala tak, abych si to jako zapamatovala. Nevím. Já to vůbec nemůžu najít. Běhám tady do kolečka furt. Já taky právě. Teď jsem u close. Jo, slyšela jsem tě. Tady já sbírám coin, jinak vlastně nic moc, tady asi běžím už jako znova do kolečka, kde jsem už byla. Což jako, mě to nevadí. Ale mohla bych trošku změnit jinou trasu. Tak koukám tady po tom kódu a nevidím. Viděla jsem coin, ten si vezmu. Chybí mi krásně poslední. Já ho furt nevidím. Jo, tak kód už někdo dal. Takže dobrý. Paráda. A máme všechny puzzle. Teďka už teda čekat na to, než se nám otevřou dveře. Což mohlo by být už teď, ale ještě musíme prostě počkat tu minutu. Takže tady se celkem dost lidí, se tady se ke mně jako přidalo, když to tak jako bych řeknu. Ty jsi jinak kde? Za barelem u toho exitu, co jsi ty. Jo. Tady, hele. Jo, takže tady máme dva a já jsem pátá. Ok, 5 lidí na stejném místě, banán sem jde. Sakra, odveď ho. Odveď ho, Maki. Ne. Jo. Já teďka nevím, kam šel. On si tam šel dát tu. Dělej, odveď ho, šup. Ne, 20 sekund. Maki. Kam půjde? Ne, nepůjdu nikam. Maki. Ne. A on jde za náma. To nevadí. Hej, tady kluk to má taky. Obíhám ho, jo, on furt jde za náma, pecka. Jak běháte do kolečka. Takže, dobrý, mě chytil. Tak já to teďka hezky oběhnu a budu doufat, že stihnu ten
Jo! Přežil jsem. Ne! Dobře, já jsem to nepřežila. Takže jako ryb, když to tak řeknu. Měla jsem běžet na tu druhou stranu k tomu druhému exitu. Teďka už je to teda moje chyba, nevadí. Ale udělala jsem si krásný questík tady, takže úplně super. Takže počkáme si těch 37 sekund, než skončí hra teďka právě a pak si počkáme těch 30 sekund dalších na další hru, nebo jo, počkáme si na další hru. Máte kolik maximálně procent? Nevím. Jak nevím? Já si toho nevšimla, ale máme teďka ten druhý mod a jsem banán. Sakra, už zase. Jsem banán, černý banán, s fialovou pusou. Jinak, Venda si nějak teďka hledal ohledně toho, jak můžete získat tu věc na ty záda. A je to, když seberete těch 7 malých baránků, ale bez toho, aby vás zabili. Víš, co je nejštípnější? Že to tady není. Jo. Mně se to už druhou hru, už se mi to nespavnuje. To je fakt skvělý. Takže jestli jsem to předtím měl na to možnost to sebrat, ať už nemám, tak to je úžasný, jo. Nevadí, já se budu snažit všechny tady po sežrat. Kurňa, byl tam baril, jednoho jsem kousla. Já bych vůbec, víte co, já vůbec nepoužívám ty. Ne, v tomto modu se nedají dávat pastičky ty. Pastičky nemůžeš dávat, pastičky, co? Ano, škoda. To je a dobře. To jsem je výjimečně chtěla použít. To je velmi, velmi dobře. Ne. Tady jednoho kluka jsme sežrali, super. Privikilen, maky, banan, to jsme mrtví. Ne, já jo. Jsem hodná občas. Hodná, no to jsem viděl poprvé, když si po mně furt neustále šla. Ale... Co? Já si myslím, že se mnou bude souhlasit více lidí, že to zabíjení je fakt dobrý. Ne, není. Nebo tady takhle. Nějakou holku je, sežerem. Ale nesmí zabíjet ty mě. Ne. To jak je zase jako ne. Nefér, že prostě tak to nefunguje. To je nejvíc fér, jak může být. Jinak máte 3 puzzle z 5, viděla jsem 2, které ještě teda nejsou hotový, což je obraz a pak kód. Dobře, já jsem teď jeden obraz udělal. Aha. Tak nevím tím pádem, kde ten je ten další obraz, to ti nepovím. Nemaky, běž pryč. Dobrý, tady je víc kandidátů na sežrání. A jdeš furt za mnou, vážně? No, musím taky, ne? Ne? Teď co, tady nezbíráš už ty malý banány, takže ti to může být úplně jedno. Ale já bych je chtěl sbírat. Jednu jsme sežrali, teďka sežerem další tady, no pojď sem holčičko. Já jsem jim teďko napsal kód, protože jsem ho našel. 651? Ano. Tady je kód. Teďka jsem okolo běžela. A je tady i ten obraz. Sakra. Musíš tam být u toho. Jo. Tak jako moc toho neuděláme, ale. No, to je blbý, co? No, to je hodně blbý, no. Oh. Tady si budu hezky hlídat tady tyhle ty krásné dvě položky. Dobrý banáčo z druhé strany, takže kdo tady vyleze? Nevím. Ještě 5 lidí, to je všude kempíta, ne? Hele, nevím. To ti nepovím. Já ti říkám, že kempíš určitě. Já čekám, až odejdeš. No, takže někde kempíš. Ne. Někde jsi kempil, Václave. Kde to bylo? Ne. Tady nejseš. To tě nemá. Ty vogo, kde já jste? Já a kempit? Vůbec čau! Ne. Vůbec ne. Tušila jsem, že tam budem. Běžte ale... do háje, nechoďte po mně. Dobrý. Vzala jsem tady jinou holku. Skvělý, já jsem byl dávno zatím a on mě z té sežere. Jo, ono je blbý, že tohle je někdy blbá citlivost na to. Skvělý, no já jsem nepřežil ani jednu hru, protože vždycky po mně všichni šli skvělý. O, to nevadí. Hele, tady ještě i, vy ještě nemáte ani dort? Nebo ten dort byl tady navíc? Nevím, já jsem ho neřešil. 2 lidi. Já jsem udělal nějaký jiný puzzle. Jiný puzzle, no já jsem neudělala teda žádnej, ale nevadí. Člověče. Máme ještě teda 30 sekund, řekněme, 2 lidi. To je hodně lidí na tak velké prostranství, když to tak řeknu. Prostranství. No jako jo. Ale nikdo není. Ještě tomu, jak jakoby všude máte skoro jakoby černo vidět, že nevidíte do takové vzdálenosti. Zvláštní. To je takový... A, tady je někdo. Pojď sem. Ne! Tak to už nestihnu, že jo, protože ona vyleze. Nebo on, ona, jedno z toho. Ne.
pojď sem ke mně, banáne, ten druhej. Prej vám asi utíká Vickyland. Pojď sem. Banány, sežer ho. To je naprd, on opět tady vyleze, že jo? Aha. Hold smula, budem říkat, že jsme ho sežrali, jo? Budem říkat, že jsme je všechny sežrali. Já doufám, že se vám to líbilo, tady to hezky zvednou ukončíme. Takže asi tak, mějte se krásně a čus. Čus.